kluk. Skvělý, já teď tě zas vrať ke zdi. A tak to má být. Kde vzal mikrofon? A dokázal jsem něco, co prý pouhé dítě nemůže zvládnout. Byl jsem ve Škeblově, přemohl jsem Kyklopa, měl místo člunu Davida Hazelhoffa a přivezl zpátky královskou korunu. Dobrá, ale teď k věci. Takže ano, jsem jenom malý kluk, jsem možná také troubát, svok a ťululum a na tvrdý porézní hlad. Dobrá, něco tady hoří. Ale hlavně jsem... Uklidni se. Přinesu ti prášek. Co to vyvádí? Jsem blbej burák. Seš blbej burák. Všude samej blbej burák. Blbej burák. Nech svý hračky spát, radíš mi a tváříš se jako dospělák. Ne, já chci si dát hrát. Já prej dítě jsem, no to víš, to si piš, o mě zanedlouho, to si piš. Ještě uslyšíš, jestli chceš jako já velký frajer být, pak musíš jít a to dítě v sobě objevit. Jsem blbej burák. To je hrůza. Co? Jeho tanec je skutečně působivý, ale řídím to tu přece já. Zaberte ho! Příšerná! Helmy přece neunesou tak neuvěřitelnou sílu rock'n'rollu! Karen, dělej s tím něco! Karen! Ne, tak jo, tak už dost! Neptune, nařizuji ti! Tady máš, tati. Radši ho co smí.